OK lidi, takže já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska, jak můžete vidět, tak se nacházíme na Call of Duty World War 2. Nacházíme se v headquarters, takže dneska bude video z multiplayeru. Hnedka si tady, vole, můžeme otevřít supply dropík, tak pěkně. Nacházíme se vlastně v headquarters, která prošla, celá hra vlastně prošla updatem, několika updaty, jak malými, tak většími. A jak se můžete všimnout, tak za chvíli budou Vánoce a je i v headquarters vánoční stromeček. Takže tady borci už otevírají supply dropy, zrovna borec, vole, dostal epic, ale sice velký shit, ale i tak. No nic, my si taky tady hodíme, jeden, vole, supply drop, pojď nějaký heroik, šup mi. Ježišmarja, to je chuj. Dobré no, tak dostal jsem bačův kokot, díky za to. Jinak, co se tady změnilo v headquarters, tak vlastně třeba ve firing range, když hodíte granát, jestli se mi to povede. Aha, super. Tak jestli hodíte granát prostě do té skurviseniny, tak to udělá takovýhle pěkný, vole, jak bych tomu řekl, takový ohňostroj. Jsou tu různé změny, nebudu je ukazovat, to je na dlouho, kdybyste chtěli, tak to můžeme jako nějak rozvést. Ty easter eggy, které tady jsou v headquarters, tak jsou trošku jinačí, ty míče jsou velké sněžné kuličky, ve kterých je vlastně sněhulák. Tak já mám všechno už zakliknuté. A jinak asi se tu nic nějak nezměnilo, nějak moc velkého. No nebudeme to asi dále zdržovat, já vám ještě možná ukážu tady tento dashboard, který vlastně prošel změnou. Jestli si všimli, tak v Quartermaster už není ta baba, jo, ta ženská, která vám dávala úplný bullshit, ale je tam tady tento týpek, který vám dává ještě větší bullshit, vlastně stejný, ale vypadá trochu lépe, takže proč ne. Zbraně se tady nějaké změnily, asi jo, přišel tady nový Sten, vlastně SMGčko, tady tento GVHR 43. A no, co to ještě tak, jo, GPM, ježiš, jak jsem to říkal, jo, GPMG, light machinka, sniperka, je poslední kart, toho už máme odemklého a brokovnice dvouhlavňová, opilovaná, už tam byla. No dneska uděláme asi s type stovkou nějaký ten... Kurva, ty mi to vypadlo, nějaký ten let's play. Vypadla heroická varianta, tahle je vlastně první checked out, kterou jsem si vlastně koupil za salvage, nebo za ty armor pointy, nebo jak se to jmenuje tady, kurva. A potom vypadla heroic a ta je jakože, ty vole, naložená jak... nevím co. Já nevím, vole. Naložená, vole, jak parky od stukám, vole, s cibulou. No nic, jdeme na to a uvidíme se ve hře, jinak asi si dáme hardcore team deathmatch, protože je to takový největší čilec. Takže jo, uvidíme se ve hře. OK, takže už se nacházíme ve hře, bereme svoji klasu, což je vlastně ten type stovka. Doufám, že nebudeme mít lagy, v minulé hře se mi to celkem lagovalo, ale tak doufám, že to bude v klidu. Tak jo, jak už jsem říkal, nebo neříkal, načítá nás to vlastně, nebo načetlo nás to na map Pointer Hawk, kterou jste mohli vidět v mém prvním vlastně takovém multiplayerovém videu na Cold War 2. Vlastně bylo to ještě na betu, takže zkusíme, jestli budeme nějak lepší skore a hlavně, že to bude dobré, protože, nevím, core mě úplně přestal bavit tady na téhle hře, prostě přijde mi to takové, nepřijde mi to dobře udělané, prostě do hlavy musíte dát tak 5 zásahů, submachinky jsou hrozně nerfnuté, mi připadá, hrozně kopou tady zbraně, nevím, je to takové, je to celkem hard a ten, jo, mohli jste vidět, kolik jsem dal teďka na hardcoreu, teď, hitmarkeru s Waffet, což submachinka, vole, měla by být OP jak hovado, si myslím, a jako nevypadá, ale aspoň, že je pěkná jak svině. Proto s ní hraju a ještě mám na ní ten heroik, takže proč s ní nehrát, je, vole, když je tak. Tady něco střílí jako kokot. No jasné, vole, STG Shulin, vole. Čo, víc overpower zbraň si neber, kamo, na hardcore, kamo. Tak jebe. Další, more, další. To byl ten stejný chuj. Já to jebu, kamo. No, jinak, chtěl bych se omluvit, že pokud mě nějakou dobu sledujete,
tak jsem se chtěl omluvit za to, že nějakou dobu, delší dobu nebyly videa, ale nějak se mi do toho nechtělo, byla mi do toho škola, tak celkově, prostě se mi do toho nechtělo, takže jsem vydal jedno, jsem měl natočené video z kampaně, a vlastně jsem si řekl, že se trošku zaberu, budu zaobírat na ten multiplayer, když tady vychází ty updaty, šel tady ten vánoční update, jak jsem to v rychlosti zhrnul. Kdybyste chtěli, tak ho můžeme nějak rozebrat, vlastně co tam přibyli všechno za ty věci, za ty zbraně, jak se získávají a tak dále a tak dále. Jinak třeba ten Sten, toho vlastně můžete získat za určitý úkol, který splníte, anebo ho chytnete v supply dropu. Ale pokud ho nechytnete v supply dropu a ten úkol nesplníte do nějakého časového limitu, tak si myslím, že toho Stena ani nedostanete, takže on se vám potom možná nějak odemkne nebo něco, ale zatím to tam nebylo nějak dobře napsané. Ale můžu se mýlit, neřiďte se těmahle radama. To je jenom můj názor, nějak věřený není. Ty kokot zachcany, vole! Chodíte jak buzny za sebou, vole, jede ti? No jinak, mám i tady tuhle heroickou pistolku. Taková německá, kámo, fakt pěkná. Jako jsme si s ní dali kill, ale teď mám tak jedno HP, vole. What? Co? To nebyl můj? What the fuck? Jinak tohle Call of Duty nevím nějak, prostě nemáme z toho já ani Ventex takový dobrý feel, nevím proč, je to takové zvláštní, prostě že nic tady nehantíme, je to jenom o prestižování a o levelení, které prostě tady jenom co můžete mít, jsou kamufláže, jediné, které jsou použitelné, tak jsou nějaké epic a heroic, samozřejmě heroic jsou jako pěkné, ale na heroik je to hrozně těžké chytit a epické varianty, jako třeba, vole, nějaká PPSH, tak PPSH se mi líbí jenom třeba heroická varianta, jo? Jinak je to, vole, shit jak sevině, kamo. Nevím, prostě oproti to je kokot! Jerry! Vole, zalez zpátky do díry, kamo. A tě loví Tomáš. Čo, kamo, jaký kokot? Tady hází ty seračky na tu zem, vole. To je fakt chuj, který si asi nemůže dát kill, tak to hází, vole, na spoty, který, na kterých se nejvíce běhá, vole. Hajzle. Tak, tady to proběhneme takhle. Jinak na pointere Hawk, hnedka byl takový nalezený teďka takový bug, že jste vlastně tady mohli lozit na midu. Tam jste vyskočili na takový strom a mohli jste tam chodit, spawntrapovat lidi, jo, tady takhle jste chodili a prostě v piči to bylo, no a když o tom nikdo nevěděl, tak furt umíral a říkal si na tom hardcore, že what the fuck, to mě to furt zabijí, kurva, a jako celkem po piči to bylo, no. Je někdo tak trošku, jenom žebračisko, tady je žebračisko, zabijeme pěkně. Nesnažím, proč někdo chodí kurva na hardcore, vole, z brokovnici, tomu jebe, vole, nebo? Tak, teďka nevím, vole. Čo ti jebe? Další kokotě. Tady půjde zleva. Ne? Mršino. No jasné, vole. Kokotko, kde jsi? Čím to já si mu spawnu, vole, 20 metrů za zadama. Tak to nebudeme asi tady házet, to by bylo, vole. Jinak co je tady dobrá věc, že když zabijete vlastně více jak dva hráče na hardcoreu, tak vás to nekikne, ale dá vám to 20 sekundový jakoby ban, že musíte počkat, než vás to spawne. Jako je to celkem v klidu a vůbec mi to nevadí, takže radši si počkáte těch 20 prostě sekund, než aby vám prostě zmizelo xpčka třeba tady za 21 kilo, vole, to by mě jako nasalo. Ty kokotko zajebany! Normálně si tady nemůžu dát, kámo, 25 kilů, teď si tady... Dobré. Kámo, jebe ti? Defeat? Však čo ti? Však my máme více kilů, ne? 21, 15, 15, 15, 15, 10, 10, 8, 8. Však jebe ti? Kámo, jsem slepý, nebo?
vlastně, my jsme chuje, ale máme více úmrtí. Do piče, no. To bude asi horší, no, trošku s chlapcema. Já mám 15, vole, tam ten kokot má 14. To je hnedka vidět. Ale co už žebu na to, vole, o jeden kill svět se nezbuří. Ještě bychom mohli dostat supply drop. Ale asi nic, no. Kurva. Tak čo ti jebe, no. Tak nedostali jsme ani level. A tady to asi, asi to tady ukončíme, tady není co nic více říct, já se portnu pěkně k sobě, ať mě to nevyhledává. No já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste se aspoň podívali na nějaký deathmatch, nebylo to zase tak špatné, ani pro mě, celkem mě to bavilo. A uvidíme se u dalšího videa, kdybyste chtěli nějaké videa Z-Quarters, nebo podrobněji nějak prostě rozvést ten update a celkově co tady je nového, tak napište něco do komentářů, nebo když tady prostě něco udělejte, já moc těch odběratelů nemám. Tak kdybyste to chtěli, tak já na to natočím nějaké to video, možná že to stejně natočím, abych vůbec něco měl. A děkuji, že jste sledovali toto video a vidíme se u dalšího, tak čau.